původu celého dnešního dobrého rána jsme tak trošku naznačili, že Honza Brožek se věnoval i bojovým uměním, stejně jako můj kolega Ondra Blaho. A jelikož v 7 hodin a 56 minut nás čeká poslední povídání o Krav Maze, tedy o bojovém systému Krav Maga, tak já vás, pánové, asi nechám. Ať se tam pobijete. Přátelé, to musíme vést na pravou míru. Michal a Martin Strouhalovi, kteří jsou lektoři Krav Magy. Totiž nás, malé, sympatické, pěkné kluky, prostě musí naučit, jak se bránit těm atakům rozvášněných faninek a tak dále. Vy si to představujete jako hudvinek válku, ale Honzo, řekni, jak je to těžký. Ne, máš pravdu, to není sranda, to není sranda. Já se začínám trošku nudit. Jo, promiň. Takže kluci, co budeme dělat? Naučte nás něco. Takže jenom ukážeme, kterou techniku vlastně budeme vyučovat a vysvětlovat. Já to při té ukázce budu i vysvětlovat a popisovat, aby jsme nemrhali časem. Jo? Takže agresor přijde, chytne mě, počítejme s tím, že nás chce třeba někam zatlačit, že mě nechce jenom držet. Lidi jsou kolikrát lstiví, takže on mě může třeba, budete jeho kamarádi, on mě chce zatáhnout i k vám, abyste mě zbyli všichni tři. Jo? Toho tomu já se budu snažit zabránit. Důležitý je, abych měl dobrý postoj pevnej, ale přitom musím být volně. Jo? Nesmím být stuhlej, když budu stuhlej, zatlač na mě, tak se mnou bude takhle cloumat, jo? Aha. Když budu volně a on bude někam tlačit, tak já jsem naprosto volně, abych se mohl hýbat, aha, jo? Takže ve chvíli, kdy mě uchytí, tak mu nejdu po rukách, abych, protože on je silnej a nebudu se s ním přetahovat, já ho potřebuji nejdřív navolnit. Navolníme ho tím způsobem, že mu dám údery, jo? Takže ve chvíli, kdy on mě chytne, rovnou potom, až uznám za vhodný, že už má dost, tak úplně jednoduše se převážím částečně na pravou nohu, zatlačím mu na ruku, aby jsme šli takhle dolů, on přestane mít rovnováhu, ruku podleču pod druhou a zase ho jenom takhle odhodím. Jo. Potom už je na mě, co s ním budu dělat, jestli mu ještě vyčiním či nikoliv. Jseš host, jde mě přes držku. Takže jsem, počkat, teda? Já jsem agresor, jo? Ty jsi, buď agresor. Tak dobře, tak já budu agresor, takže já tě držím. Tak. Tak. A chci tě hodit tady ke kamarádům, jo, aby jsme tě zbyli všichni. Tohle jsou tvoji kámoši, jo? Jo. To máš pěkný kamarád. No, tak. Dobře, a co dál? Co tak dál? Teď jsi rozvolněný, tak, jo? Já jsem celý takový jako. Jo. Dobrý, tak jo. Tak? Tak. Už je to dobrý, Baranová, už se bavíš, jo? Takhle jsem si dobrý. To představoval. Super, tak? Ano. Tak. A bokama a rukou přímo do obličeje. Je úplně jedno, jestli, náznaku, je, to, jo, jestli je to pěstí, nebo jestli je to dlaní. Jo? Můžu jenom tak jako letmě? Jo, ano, přesně tak. Tak? Tak, a druhou ještě. A ještě druhou, aby ještě to druhou. Málo. A ještě třetí, on je... Já už teda začínám mít dost teďka, jo, jako... Tak, a teďka ve chvíli... Aby už toho má dost? Ano, a aby my jsme nestráceli čas v boji a na nic se nechystali, tak ve chvíli, kdy udeří tahle ruka, no, tak loket mu potom zatlačí tak, dolů. Jo, takhle, jo? Musí být tvrdý. Přesně tak. Tak. Sem. Sem. A pomocí druhou rukou odhodit ho. Jo? A jestli jsi říkal, že tak by nám mohl někdo na nás sednout, takže bychom mohli odnést, víš? Jo, jakože, jasně. No. Dobře, tak na druhou stranu, ty to zkuste zase. Tak já počkej, mám dělat, pojď se vyměnit, tak, ať je, tak, já to mám, jo, zkusit. Takže pojď, agresore. Dobrý. Já tě držím, no. Já tě držím, já jsem ta faninka rozváštěná. Dej mě ten podpis, ty grázle! Tak, já jdu, hop, nedám ti podpis, nemám podpisové karty. Neštěstí. Hop, už máš dost. Ale chci víc. Tak, teď bych potřeboval trochu pomoc. Tak, tady spravit si nohy, aha, aby jsi udržel. Jasně? Ne, naopak, aha, jenom rozkročit, aha, rozkroč se. Jasně? Tak, tak, přesně. Hop, dolů, hop, tak, ahoj, jako super. Lumí. On mě jak mě pěkně roztočil. Tak já jsem to viděl teďka, víš, dvakrát. Tak... Hustý! Martin dobrý. Michal Strouhalý, dámy a pánové, lektoři Krav Magy. My se vám, pánové, moc omlouváme, že jsme vám z toho udělali takový divadelko, ne, ale myslím si, že všichni diváci pochopili, o čem Krav Maga, tento bojový systém je. Moc děkujeme za to, že jste nám ho přišli představit do dobrého. Aho, rána na dvojce, se jste úplně rozicovali, čoči. Bylo to ty paninky to mají těžký. Dáme si to i pak. Pánové, moc děkujeme. Já jsem teda přišla na Achčňák, dočkala jsem se romantické komedie, ale bylo to velmi zábavné. Dáme si předpověď počasí.